spaces. What are we? Jo, pojďme, super! Abandoned places. Pojď, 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 pojď. I guess we know the score. On and on. Dávaj, dávaj. Does anybody know what we are looking for? Another hero. Another mindless crime. Behind the curtain. In the pantomime. Oh, the line. Super. Does anybody want super, super, super. To take it anymore? Rada, show must go on. Dobrý, máme 6 minut. Naskok. The show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. To mé pocity před prvním štafetovým startem? Zatím dobré, neprší, nohy nebolí, zatím je to dobré. Whatever happens, I'll leave it all to chance. Another heartache, another failed romance. Oh, da-da. Does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be warmer now. I'll soon be turning. Super, krásný výkon. Paráda. Ty jsi tady o 20 minut dřív. Ty jsi tady o 20 minut dřív? Vondračková zpívá Dlouhá noc, ale tohle byla Krátká noc. To je pravda. Teďka spášeně spánek cíli. Teď už se to musí odmakat. Kolik je? Dobré, tak půl druhé, k dvě maximálně, ne? Pojď, pojď, Braňo!
tales of yesterday will grow but never die. I can fly, my friend. The show must go on. Pana Škubala z Valašského Meziříčí. Jak se cítíte? Tam mám jen. Na hovno. Máš to za sebou náhodou. Jak to hovno vypadá? Hnědé nebo černé? Velikánské, rozmazané. I paid my dues time after time. Já držím. Se umístil tým s časem 19:44. Tempem 4:26 AC Sports Guys možno v Podradoště. Díky moc. Díky. Super, díky. Díky. Taky díky. Ačková trofej se zápisem na příští rok.